Lémy Jordána, který nespracoval. Prudký kotouč Kapanena, Harri Pessonen. Posouvají Finy do vedení 1-0. Dobré možnosti vyrovnává 1-1 Ronald Knott. No, tady Roman Červenka nastartovaný na levé straně. Červenka si pomůže Marvio 2-1. Fantastická akce českého kapitána. Pouze do Merleho, ještě kranul se dvě kotouča, je vyrovnáno. Proti Krotovi a Harri Pessonen zařizuje finské vítězství 3-1.